Krásnou neděli, holčičky, kočičky, děkujeme, že nás posloucháte nejenom tady na YouTube, ale i na platformě herohero.co/Agáta Hanichová. Vážíme si toho. A je léto, v létě se konají hodně svatby, takže tento díl bude svatební, proto i my máme takový polosvatební šaty, teda jako bílý. I když vlastně bychom už ani jedna neměli mít správně bílý, kdybychom se chtěli vdávat. No tak kdo to rozhodl? To Nevím. jsou takový, jakože stromeček by měl být červený, může být třeba puntikatej. Myslím si, že si může každá nevěsta, já to neodsuzuju, když se někdo v 70 prostě vdává v bílém. Ne, ale nejde o věk. Jde o to, že když... Poprvé v 70, když se někdo vydává. Je to zvláštní, ale... Ne, že přece jenom na první svatbu bys měla mít bílý šaty. No, měla. No. Ale můžeš mít i na druhou a na jako třetí. můžeš. Ty si, prosím tě, takže dnešní téma svatby, ty si rovnou skočila do šatů. Ne, jak já jsem popisovala naše oblečení. Ale ty třeba si na mojí třetí svatbu šla v černém. Protože jsem s ní asi nesouhlasila. A vidíš, očividně jsem měla správnou předtuchu. Ale my teda začneme vůbec, než dojde ke svatbě. Má se žádat o ruku? Já si myslím si, že jo. A celoživotně jsem měla vysněnou nějakou žádost o ruku. A vlastně na ní stále čekám. Krátce k tomu budu muset teda rozvíst. Ale nikdy jsem neměla takovou tu žádost, co vidíš v těch filmech, že prostě to máš v dortu, nebo si poklekne v té restauraci před tebou ten muž, nebo prostě při západu slunce vytáhne z kapsy ten prsten. No ono to přišlo, já si myslím, až co jsou americký filmy, tyhle ty romantický, protože předtím se žádalo o otce, o ruku. Ale asi by mělo být oboje, si myslím, ne? Já si myslím, že určitě. Možná ten chlap by měl mít prvně asi svolení toho otce a pak by měl jít až za tou svojí jako nastávající žádat o ruku. Myslíš, že nejdřív jako za tátu a pak teď teprve... mě tak jako nad tím přemýšlím. Tak co když jako ten... Táta řekne jo a ona ne. No tak to už je pak jako smůla. To by bylo hrozný, kdyby táta řekl jo, vezmi si a ona ne. Nevím, jak tohle má být jako správně v pořadí, ale no, myslíš, že dřív to takhle nebylo teda? Že třeba za babičky, že děda si před ní nepoklek? Ne, se nežádalo o ruku. No, myslím, že se řeklo, vezmeš si mě teda taky nikdo nikdy nepožádal o ruku. Nikdo si před tebou neklek? Nikdy, já jsem vždycky byla těhotná, no, takže jsem vlastně ho trošku naháněla já, aby jsme se vzali. Ne, přede mnou si klekl Kuba teda. Fakt? Ale... A čekala jsi to? Jsem mu to oznámila, že to musí udělat, protože to bylo v den toho, co my jsme se to ráno rozhodli. My jsme vlastně tu první svatbu měli takovou narychlo. Ráno jsme se zbudili a ten večer jsme se brali. To byl strašný šok. Pro všechny. To vůbec nikdo netušil. Ty jsi nějak domluvila s primou, že to řekne Laďka Něrgešová, to tehdy byla. Bouček možná, nevím. Někdo to mohl... Někdo Bouček neuváděl tak Popstar. Ne, tak někdo. No, to je jedno. Někdo to měl říct. Ale počkej, já chci říct tu žádost ještě prvně. Takže my, jak jsme se to ráno rozhodli, že se vezmeme, tak jsme museli běžet, nebyli jsme ještě v Praze, byli jsme v Mariánských Lázních a museli jsme běžet na matriku. Kde jsme ještě ani jeden neměli občanku. Takže jsme tam jako snažili, se znáte nás, jak jsme ukazovali blesk na mobilu a že jim tu občanku přivezem druhý den a když na té matrice nám řekli, že teda to zvládnou nás oddat, tak na tom úřadě v ten pátek, nevím, ve 12 jsme tam byli a říkám, jakoby, a teď tedy poklekni, takže on bez prstenu na úřadě, na chodbě poklekl a říkám, ano, tak jdeme. Yeah. No. Tak to nebylo z toho filmu. To nebylo a Míra mě žádal, to jsem byla těhotná, vím, pamatuju si na tu chvíli, nepokleknul a bylo to v šatně, v baráku, kde jsme bydleli v Černém Bole, tak tam byla taková šatna, jako bylo to velký asi jako tenhle stůl a tam byly prostě všude ramínka a ponožky. A taková komora vlastně. Taková komora, trošičku větší, nebo moc. A já jsem tam hledala ponožky s tím břichem, byla jsem odporná a nevím, proč jsem hledala ponožky, když bylo léto, že on mě žádal v létě. A ty se tváříš, jak kdyby ti nabízel červy. No, protože to tak bylo, když hledáš ponožky. Ale my máme máme díl o tom nejkrásnějším, co žena může zažít. Svoje pocity, já mám právo na to říct svoje pocity a tvářit se u toho, jak chci, mami.
Děkuju. A takže když jsem tam hledala ty ponožky, tak on najednou se tam objevil s prstenem. Takže to byla vlastně první žádost, druhá Jakub. A třetí žádost, já jsem musela žádat Mirka o ruku, protože on řekl, já už jsem tě žádal. A ty jsi mu řekla ne tehdy? Na Já jsem řekla ano. Ponožek? Ano, ale pak jsme to nestihli nějak tu svatbu. A vlastně nejhezčí žádost, co jsem kdy v životě svém zažila, byla od Sámera Isy. Ano, on mě žádal, Sámer Isa, ve svém dětském pokojíčku v Děčíně, který byl zase velký jako ten stůl. Ale měl plišáka. Měl prsten. Vůbec nevím, kde skončil prsten od Sámera Isy. A to mi mohlo být 19. A tam já jsem mu řekla asi jako, že jo, nebo nevím. Ale bylo to v pokojíčku a ten poklekl. A přišli jsme z nějakého baru, jak jsme byli dost ožralí. Ale... Takže to nebylo nějaký připravovaný, to bylo teda od něho, jo? No od něho, jo, on měl prsten v kapse. Vy jste stejně starý nebo on je mladší? On je mladší, alebo půl roku třeba. 17, tak to byla taková ta dětská svatba na pískovišti. No ale jako hezký to bylo. Hezký. A pak už jsem žádost o ruku neměla žádnou. Jaromír mě nepožádal. Tak on si tě možná ani nechtěl vzít, ale no tak vidíš to. A já teďkom přemýšlím, jestli nějaký z těch tvých manželů vůbec přišel za mnou. Přišel Mirek přece, to si pamatuju, s tím břichem jsme byli. Já a můj táta. Tehdy. Tehdy právě v tom, já vím, že bylo teplo. Možná mě bylo teplo, protože jsem byla prostě v 8 měsíci. A byli jsme na Vinohradský v hospodě, jsme u Černýho vola se jmenovala ta hospoda. Strašně to tam smrdělo hranolkama. Mě bylo fakt blbě, jak jsem byla těhotná. A tam jsme šli, jako my jsme ti jeli vyzvednout tátovi, jsme volali prostě v ten den, jsme to tak, jako jsme se tam šli sednout. Jako, že nás najednou se zeptáte. No. Já jsem to úplně zapomněla. No, si já pamatuju. Myslím, že v té samé hospodě jsme pak seděli po pohřbu táty Marka. Jo, na Vinohradský tam na rohu. No. Ty jo, to je strašný, že já jsem to úplně zapomněla, že nás... Mirku, já se tě omlouvám teda, ale po druhý už mě nežádal, že jo? Ne. No jo, tak vidíš to. No ale pak jste se, že jo, vlastně jako tam byly nějaký problémy a rozešli jste se po porodu, teda vlastně asi do roka skoro, ještě po roce, když měl ještě byl rok. Takže jste tu svatbu nestihli, ale my už jsme mu jednou vlastně řekli, že ano. On už tě jednou žádal, takže vlastně Mirek splnil, co měl, ale že by tvůj druhý manžel se mě přišel zeptat v těch Mariánkách, ne, to jsme se dozvěděli z televize. Já myslím, že jsem ti volala, ne? Ne. Před tou svatbou? Ne. Jo. Ne, mě volali živě z Top Staru. No, to bylo takhle nějak, že vy jste to prostě jako... Já vím, že musela... Aby... Teda zvláštní, jak teď těm médiím se Kuba je to slovo, který nesmím říct. Já tvůj druhý manžel, první manžel, první vlastně. První, kterého jsem si vzala 2krát. Protože že vlastně nemohl se mě zeptat, ale řekl to celému světu, když už bylo po. A myslíš, že by třeba holky měly se taky před svatbou třeba potkat s matkou toho kluka a měla by jako holka říct, jako souhlasíte, nebo ne? To asi ne, že jo? Ale myslím, že by se ty rodiny měly potkat určitě jako dřív. Takže seš pro zásnuby. Jsem. Jako nemusí to být zásnubní večírek, ale myslím, že nějaká společná jako večeře těch novomanželů budoucích a těch jejich rodičů je taková jako, zaprvé to máte další jako hezký společenský setkání. No je to dobrý, když se ty rodiny poznají. No. Dřív než se řekne ano, protože pak teda ta svadební hostina bude o to lehčí, že už se všichni trošku znají. Ty jsi zasnoubená nebyla, já taky ne, to jsme ani jedna vlastně zásnuby jsme skočili. Možná, prostě je to dobrý si dát pauzu mezi svatbou a zásnubama. Já jsem byla zasnubená přece s Mirkem 13 let. Jak mezi tím jsem si vzala Kubu. No to už neplatí. Dobře. Ale myslíš si, jako kdyby to bylo optimální, kdyby třeba teďkon přišel nevím, nějaký z tvých sourozenců, tak bys řekla zasnubte se a za jak dlouho svatba. Jako, aby se poznali ty rodiny, protože když už se zasnoubí, tak už se začnou navštěvovat babičky, Vánoce. Jaký si myslíš, že by tam měla být jako prodleva? Já myslím, že ten rok je optimální, že říká se, že do roka a do dne od těch zásnub by se ty partneři měli vzít. Tak já si myslím, že to je vymyšlený jako
pro něco, že to jako Že to logický. má smysl, že se jako to dá ještě zrušit. Dá se to zrušit, dá se vrátit prstínek a... No já nevím, jestli v těch amerických filmech jsou zásnuby, protože tam už je potom vždycky rovnou nácvik. A nebo ne, taky je v těch filmech, že je zasnoubení a pak teprve je nácvik svatby, že jo? Nevíš? No ne, je v těch filmech zrušila zasnoubení. Jo, ale nevím, jestli tam dělají společný večeře. Oni dělají jako tu večeři jako předtím, nevím. Takový ty zkušební. Asi v Americe se tomu věnujou víc. No i to v novinách přece oznamujou, že ten a ten se zasnoubili. Dřív to bylo v kostele ohlášky. Se dělali, to vím, že babička s dědou měli ohlášky, že jako pan farář řekl, tyhle ty dva jako ohlašujou, že jsou snoubenci a že teda se začínají připravovat na ten manželský obřad a v tom kostele vlastně je i jako příprava. Takže máme zasnoubení, ty seš pro prsten zasnubovací. Snubní. Teda takhle, no snubní je ten manželský. Ne. Ještě zásnubní. Ten myslím, že má mít kamínek. Ano. A to je ten, co se o něj teda s ním žádá asi o ruku. No, to je ten, jak máš jako she say yes. Jo. No a potom teda se řekne termín svatby. Ty si řekla, že svatby jsou nejčastěji v létě. Hodně jsou v létě. Já myslím, že je nějaký měsíc, kdy to přináší smůlu. Květen, v tom já jsem měla svatbu s Kubou. A jako určitě jsou spíš v létě, než protože tak lidi mají volno, že jo, nebo si můžou vzít dovolenou, než v zimě, protože nechcete mít přes svatební šaty kožich. No, nebo kabát, nebo bundu. Takže asi já jsem teda měla i v zimě. Jsi měla v prosinci. Já jsem 29. A já 23. prosince. A pamatuji si, že počkej, já jsem měla 29. prosince a bylo krásně. No bylo hezké, ale nebylo na plavky. To mě právě přišlo, že bylo. Že bylo teplo, jo. Bylo strašný teplo, nebyl sníh. Je to pravda, že sluníčko. Že jsme byli v nějakých sáčkách, že jsme myslím ani neměli kabáty. Hustý. Vidíš, to bylo. A ti zařídila babička tam nahoře. No takže prostě ten termín je lepší, jako v létě. A teď rozlučka se svobodou. Měla jsi někdy? Jo, měla jsem jednu. To taky nebejvalo dřív. To je teď všecko tak, jako si myslím, import z té Ameriky, z těch filmů. A je to dobrý udělat? Nevím, já nemám moc kámošek, jak nás tam moc nebylo. A neměla jsem takový to, jak teď často potkáš v centru nevěsty, jak běhají, plnějí různý úkoly a mají všichni ty šerpy. Tak nás se sešlo asi 5 a moje nejlepší kamarádka Eliška jsme šli předtím na suši a on dostala nějakou otravu z toho suši. A to bylo před touhle poslední svatbou? Ne, to bylo před Kubovou druhou s Kubou. To znamená, vy jste měli první tajnou na úřadě a za jak dlouho jste měli v kostele? Asi za měsíc. Na měsíc, takže ty jsi mezi tím, už jsi byla vdaná jo, už jsem byla vdaná a udělala jsem si rozlučku se svobodou, kde Eliška dostala otravu na suši a vlastně jsme šli asi za 2 hodiny domů, protože já jsem tam nechtěla být s těma ostatníma holkama a chtěla jsem být se Eliškou, takže to bylo takový, nevím, taky nic. Já vím, že jsem byla na Moravě, když se vdávala moje sestřenice, to mě bylo asi 20 a my jsme jí zpívali, my jsme jí šli, protože to se tak jako nějak... Jsou takový obřady ty lidový, tak s těma sestřenicema z Moravy, tak to jsme jako prožívali, že vlastně jako že se hrozně změní život. Tý naší, která se vdávala Jajka Strutnova. Že vlastně z té naší party, co jsme byli tak stejně starý ty sestřenice, takže ona vlastně jako první bude vdaná paní a my jsme vlastně žádná neměli ještě vážnou známost a strašně jsme jí to záviděli. Ale my jsme se brali hrozně mladý, že to jí byla, myslím, 22 jí bylo třeba. A ty jsi měla rozlučku se svobodou? Ne. Jsi byla těhotná, takže. Já jsem chodila do školy, byla jsem těhotná. Neměla jsem rozlučku ani u jedné ze všech 3 svadeb jsem neměla. Jsi jako můžeš všechno zkusit poprvé ještě. Ale já už jsem to 3krát zažila. Já vím, ale neměla. Teď nemůžeš být těhotná. Výhoda. Já vím. Můžeš nosit ten zásuvní prsten. Jo. Další výhoda. Ivane, máma to ještě nezažila, že si někdo před ní poklekne. Můžeš mít rozlučku se svobodou a podle sebe si myslíš, že můžeš mít ty bílý šaty. To můžu mít ty závoj. Ty mysli, klidně. Tak já jsem měla tolik svadek ve filmu už a v divadle a různě. Jo, takže myslím si, nevím, že asi neumím to tak jako, že to je taková změna, ale u té sestřenice to prostě pro nás jako pro holky bylo to, že jako jí první se jako povedlo to nej, že jako bude vdaná.
Rozmlouval ti někdo třeba? No nemohl. Kdo ti mohl rozmlouvat svatbu, jakou? Se z nikoho neptala. Tak. No. A tobě? Já jsem se taky nikoho neptala. No, takhle, když přišel Marek žádat o ruku, tak můj táta si myslel, že se jde půjčit peníze. Jo, ale to už jsem tady říkala. Počkej, to jsi tady neříkala. Jo, on tam přišel a říkal: Dobrý den, pane Žilka. Ono, pane Mára. On si myslel, že jsme je příjmení Mára, jako Marek, se mu říkalo Mára. A on, já bych chtěl žádat o ruku. A on, ne, počkejte, kolik chcete? A on, ruku, jedna mi stačí. On si myslel, že se jde půjčit peníze, protože nějak opravovala jsem komín. Přitom jsme spolu tak jako začali chodit. No. Hele, tak jo, takže svatbu máme, prsten máme, rozlučku máme. Tak teďko jsou šaty, oznámení, prstýnek a kytka. Tak začni ty, já jsem vždycky začala. No já se to tak jako myslím obecně, jestli jako... Já myslím, že máme holkám říkat jako naše. Jestli to, no ale i tak, jako já si myslím, že... Já si myslím, že v dnešní době je hrozně kladený jako velký tlak na vlastně ty mladý lidi, co chtějí mít tu svatbu, že bohužel je to sociálníma sítěma, kde vidíš prostě, jak jako honosrný to mají všichni a prostě to za mě stojí strašný prachy a je to úplně zbytečný. Přesně tyhle pozvání mě přišlo teď třeba od mýho bráchy, nevlastního pozvání na svatbu. Já říkám, Kubo, on je doktor. A říkám, teď tam to pozvání muselo stát jako třeba 300. Víš, jenom ta jako obálka s tím vytištěným. Ale oni mají všichni pocit, že to je na furt. No není. Na furt, no. Většinou. Nechci vám to, ne, že tohle mně přijde. Ale jinak to nemá smysl sebrat, když nemáš pocit, že to je na furt. Ano, to ne, ale přijde mi, že je to zbytečný prostě, že je lepší, když si to ty dva ty peníze vezmou a nevím, odjedou si sami na kamkoliv, než to dávat za papír, který stejně pak všichni vyhoděj. No já tady spíš apeluju na ty holky. Jakože... To jo, ale já musím říct, že ta tvoje poslední svatba byla strašně dojemná. My jsme ji všichni probrčeli a byla jsem hrozně ráda, že jsi ji udělala. V těch Roztokách, jak tě oddávala ještě sestřenice. A vlastně... No ale neměli jsme pozvánky, neměli jsme ani nějakou moc jídla. Vlastně... Tak oni to napsala na Instač, ne? Dneska už to je. Ne, ale vlastně byla tajná, viď? Byla tajná. Že jsem ji prodala. A můj brácha přijel o týden dřív? Ne, později. No, později. Na svatbu. Ale ne, já jsem jí prodala, což já se za to nestydím. On měl vést nevěstu, my jsme mu pořád volali, kde je můj brácha. Ano, a vezla mě Marta, která mě líčí a ještě je opět bez občanky. Ale ne, počkej, těm pozvánkám. No já jsem třeba s Kubou si nechala udělat, to jsme to hrozně tajili, tu druhou svatbu. A nechala jsem si udělat pozvánky na takovýhle papír v tiskárně u nás na Suchdole. A pak jsme vlastně nikomu nerozdávali, protože nám to přišlo trapný. A co na nich bylo? Byl nějaký obrázek byla nebo to básnička? Naše fotka z nějakého časopisu, kde jsme fotili jako společná jediná, která nebyla rozmazaná. A nevím, mně prostě přijdou ty pozvánky jako blbost. Tak dneska už se i parte posílá mailem. No. Dneska už vlastně skoro nikdo netiskne, ale je to škoda, protože si myslím, že to je, já třeba mám to svadební oznámení s tvým tátou vlastně jako schovaný a jako asi to je, jako se schovává, prostě nějaký papíry jsou dobrý si schovat, tak já si myslím, že teda jako... Třeba rozvodový. že třeba jako to pozvání by mělo být, pokud se rozhodnete pro velkou svatbu. Myslím si, že asi já bych nechtěla tajnou svatbu ve 4. Já jsem měla tu druhou, kdy jsme vlastně tam byli jenom svědci, my s Markem a pak přišel táta můj. A přišlo mi to, že vlastně je to trošku jako odbytý. Něco jiného je svatba za 300 lidí a jako když na to ty lidi mají, to dělají, ale dělat to jenom kvůli příbuzným. Stejně se všichni opijou, pohádají. Je to jako... Ale je to jako, to je moc, že jo? Když se dneska lidi pronajímají zámky a tohle, jako je to takový jako velký večírek pro kamarády. Já jsem první svatbu měla velikou. Myslím, že nás bylo asi 50 na obědě. Já mám tady fotky. Okay. A jako pak právě byl večer pro kamarády, no a tam už jsme se zhádali, protože tam přišla bývalá holka táty. A to prostě se tak jako, to se ti to najednou, ten svadební den se mi vlastně, vím, že jsem ho probrečela a že svadební noc jsem prostě trucovala, protože prostě
najednou já jsem si říkala, tak on se mnou začíná nový život a přived si sem svůj bývalý život. Jako vůbec s těma hostama je to těžký. Že jo, já vím, že ty si třeba na svý druhý svatbě si zbližovala rodiny, které spolu normálně nemluvily. Na tu svatbu přišli a nemluví spolu dál. Nevím, jestli to za to stojí, takový to za každou cenu. Myslím si, že ne. Teď už bych to asi jako neudělala. Myslím si, že ne. Měla by to být záležitost těch dvou. No, těch dvou jejich kamarádů, lidi. Případně jako, jejich dětí, když už je no, mají. ale že to nemusí být opravdu jako netrvat na tý, jako že tam musí být babička, prababička, která se prostě nebaví s nima. Myslím si, že klidně tam mít méně rodiny a víc lidí, který máte jako rádi. Takže někoho, kdo ten vztah zažil. Holky, koho všeho jsem měla na svatbě já a jak to tam dopadlo, koho měla máma, kdo byl mámě za svědka, kdo byl mě za svědka, to se všechno dozvíte samozřejmě na platformě herohero.co/Agáta Hanichová. A nezapomeňte nám napsat do komentářů vaše názory na svatby. Velký, malý. No, vaše třeba vysněný místo a vysněný šaty a tak. A nebo vysněného muže. No to bych nechala na jiný díl. Breda Pitta chceme každá. Pa.